Ale, počkej, pravidla jsou jasný. Holky... Lucinka Kolfrešt. Ano, Lucinka Kolfrešt. Nenasytný otrok. Ano, a nenasytný otrok Lucky Boy, řečený chlupatý ocásek. Teď zažije peklo. Dobře, a teď by si dal čáru. Ale... A ještě ho to bolí. Ale udělá pro to všechno, pro tu čáru. Protože je to nenasytná fetka. Prej není. Prej není, ale je. Je to tak... Ano, jsem nejlepší Počkejte, nemlete ho. On si možná chce dát pozor, Lucinka Konfrštu. Podívejte se. Ano, je to takzvaná drsná konfrška, alias žiletka. A tohle je černá, teda blondětá mamba, řečená Soňa Hruzová Millerová. A tohle. Alias Laura Krystal. Ano, alias Laura Krystal. A toto je... Jo, toto je Lucky Boy... Nepoprosím. Takže proso, chce proso. Prosím tě, má paní, dej mi čáru. Uctívavě. Poprosím paní. Hele, já to stopnu. Dejte mu tu...